Na pozvání Ústředního výboru Komunistické strany Československa a vlády Československé socialistické republiky přicestovala do naší vlasti stranická a vládní delegace z Německé demokratické republiky vedená prvním tajemníkem Ústředního výboru Jednotné socialistické strany Německa Erichem Honeckerem. Soudruhy Ericha Honeckera a Horsta Zindermana, předsedu Rady ministrů Německé demokratické republiky, přivítali na Pražském hradě soudruzi Gustav Husák a Lubomír Štrougal. Jednání, které probíhalo v upřímeném soudružském ovzduší, se obě delegace informovaly o vnitřním vývoji ve svých stranách a zemích a o aktuálních mezinárodních otázkách. Delegáciu Německé demokratické republiky po návštěve na Slovensku srdečně privítali i pracující vítkovický železiarní Klementa Gottwalda v Ostrave. Československo a Německá demokratická republika jsou dobrými obchodnými partnermi už od vzniku Německé demokratické republiky před 25 rokmi. Za tento čas se objem výměny tovarů zvýšil víc než 20-násobně. Oba naše štáty jsou velmi vyspělé průmyslové krajiny. Ako členovia Rady vzájomnej hospodárskej pomoci koordinujú svoje národohospodárske plány a majú svoj podiel na realizácii komplexného programu socialistickej ekonomickej integrácie. To určuje aj perspektívy ďalšieho rozvoja ich vzájomných vzťahov. Na zhromaždění pracujících závodu prehovoril Horst Zindermann, předseda Rady ministrů Německé demokratické republiky. Na závěr jednání podepsali představitelé Německé demokratické republiky a Československa významné dokumenty, které sledují další koordinaci národohospodářských plánů na období 1976 až 80 s cílem podepsat příští rok závěrečné dokumenty. I v budoucnu budeme rozvíjet a zdokonalovat vzájemnou hospodářskou a vědecko-technickou spolupráci v mnoha směrech a oborech. Na stretnutí s pracujícími hlavného mesta Prahy povedal súdruh Gustav Husák, že 25 rokov úspešnej výstavby socializmu v Nemeckej demokratickej republike má neobyčajne veľký význam pre národy Československa i pre vec mieru a socializmu v celej Európe. Člen předsednictva Ústředního výboru Komunistické strany Československa a předseda federální vlády Československé socialistické republiky dr. Lubomír Štrougal oslavil své 50. narozeniny. V letech 1945 až 49 studoval na právnické fakultě Univerzity Karlovy a od roku 1949 pracoval 8 let na krajském výboru Komunistické strany v Českých Budějovicích. Soudruh Štrougal se v roce 58 stal členem Ústředního výboru Komunistické strany Československa a od té doby zastává vysoké stranické a státní funkce. Jeho dlouholetou záslužnou činnost v odpovědných stranických a státních funkcích ocenil v blahopřejném projevu soudruh Gustav Husák. Odevzdal soudruhu Štrougalovi vysoké státní vyznamenání Řád republiky. Kanadské město Montreal bylo dějiskem světové výstavy v roku 1966. V roku 1974 tu usporiadali výstavu na tému Hlavné světové velkoměsta.
československom pavilóně môžu návštevníci vidieť exponáty, ktoré reprezentujú Prahu a Bratislavu. Sú to ukážky kultúrnych pamiatok a výtvarných diel rozmanitých výtvarných slohov. Výstava informuje aj o rozvoji priemyslu a hovorí aj o ľuďoch, ktorí sú nositeľmi nových tradícií vo vzťahoch oboch sesterských miest. Praha i Bratislava ponúkajú v každom ročnom čase najrozmanitejšie spoločenské, kultúrne a športové príležitosti. A teda rozlúčka s výstavou je aj pozvaním do obidvoch hlavných miest socialistického Československa. Sovětský velvyslanec v Československu Vladimír Mackěvič Schotí a členy velvyslanectví navštívil v doprovodu ústředního ředitele československého filmu doktora Jiřího Purše filmové studio Barrandov. Režisér Stanislav Strnad právě nakrůcal jednu scénu z filmu pro děti a mládež. Sovětský velvyslanec se zoznámil aj s úlohami, které čekají filmové studio Barrandov v nejbližším čase. Mutěnické vinohrady jsou ještě zavřeny, hrozny sládnou, přichází čas vinné révy. Cerečky odložili krimplén, šohajové silonové bundy, otevřeli staré truhly a celý se pěkně vyparádili. Jako kdysi jejich stařečkové a stařenky. V tom čase se celé moravské Slovácko rozžiarí pestrými lidovými oděvmi. Ľudia se po těžkej a vytrvalej práci radují s darou slnka a ušlechtilých plodov prírody. Tento starobylý způsob lovu získává nové příznivce. Na celostátním setkání sokolníků v Opočně, kterého se zúčastnili i hosté z Německé demokratické republiky a Rakouska, Německé spolkové republiky a Francie, absolvovalo třídenní lovy v mysliveckých honitbách 88 cvičených dravců. Sokolníci chtějí obnovit staré tradice i aktivní ochranu denních i nočních dravců v přírodě. Plní tam totiž funkci jakési sanitární služby. Dravci neloví zdravá zvířata. Žádná sebedokonalejší zbraň v ruce člověka neumí uskutečnit v přírodním dění tak neselhávající výběr.